Ahoj, Jani. Ahoj. Podívej, mami. Jak je tohle možný, dítě máš teprve rok. Abych ti koupila nový těch peněz, holka. Ale dvoudílný. Ale tyhle ti na tábor ještě budou stačit. Večer ti je spravím. Mami? No, copak? Můžu jít večer na plavce? A s kým, prosím tě? S holkama. Mami, všechny holky jdou. Víš co, zeptej se táty. Dej mi už tu tašku. Já ti ještě kousek vemu. Chceš půjčit tu knížku? Tajemství zlatý rakve. Třeba. Pozejtří mi ji vrátíš. Jak to pozejtří? Jedu do Prahy, vrátím se večer posledním vlakem. A přijdeš pak? Zapískám. Tak ahoj. Ahoj.